Co se děje? Dostal jsem pokutu. Jezdíš jako blázon. No vidíš, tuto to máš. Koliko jsi dostal? 50 euro. 50 euro? Bože, takto vyhoděné peníze. No, za to jsem mohla jít k nechtárke. Tě si myslím. A konečně se poučíš a budeš jazdit pomalšie. Za rychlost to nebylo. Držal si v ruce mobil? Ne. Preletěl si přes červenou. Bežná kontrola. Nemal jsem doklady od auta. Aha, aha. Vždy mám obyčajně zastrčené v té clone proti slunku na místě vodiča. A za to dávají pokuty? Hej. Mhm. Keď jsi si včera požičiavala auto, tak tam boli, že? Já nevím. Víš, koľko má práce? Koľkokrát jsem ti hovoril, aby si to nedávala do tašky. Mohla si jít za to k nechtárke. Pětdesát. Mám len 10. Most. 14.